Tak začni standardní, Pepo. Standardní, já nemám standardní. Tak první, číslo jedna. Tak ten genius. Ne genius. No, to bylo ono. A teď jde i druhej. Tak dáme ten bez vlasy. A teď jde ten třetí. Teď jde ten čtvrtý. Ale je to podobný. Tak koza všichnula, ty vole. Ten je taky dobrý. Tak ho nám to jde. Tak dej pátej teďkom, Pepo. To je takové... Ještě finále. Ještě finále, ještě ne to. No a víš co, tak jiný už mi teďka nenapadá, kde? A to je celý, jo? To je celý. Okej.